110 let od doby, kdy v Malesicích vzlétlo první letadlo. Byli jsme u slavnostního připomenutí této významné události a vezmeme vás do vzduchu. V létě se musí cestující do Skvrňan obrnit trpělivostí. Budou se opravovat hned dvoje koleje na trase. Natáčeli jsme ve školce v městské části Plzeň 1, kam děti můžou od pondělí opět pravidelně chodit. 110 let. Přesně tak dlouho je to od chvíle, kdy z Malesic vzlétlo první letadlo v Čechách za přihlížení diváků. Plzeň se tak stala kolébkou veřejného létání u nás. V úterý 26. května si slavné výročí připomněli piloti v Letkově. Před téma 110 lety, kdy z toho malesického tehdejšího dostihového cvičiště vzlétlo to letadlo Farman a pilot byl Francouz Gilero. Tím se nastartovalo letectví v Plzni. Plzeň byla totiž jediným městem v republice, které veřejné létání podpořilo. Tehdejší plzeňský purkmistr Václav Peták zařídil aviatickému sdružení malý hangár právě v Malesicích. A tohle aviatické sdružení si najalo ve Francii toho pilota Gilerota. Ten nechal vlakem přivést rozloženýho Farmana, to letadlo. Plzeňský zasilatel, nebo jak se to špeditér, Panírek, to koňma odvez do Malesic, tam to se stavili. Tehdejšímu letu přihlížilo asi 5000 diváků. Protože letiště už v Malesicích dávno není, uspořádal místní klub na počest výročí let z Letkova. Z letiště Letkov vzletne nad Malesice celkem 9 strojů. Mezi nimi i historický letoun z druhé světové války. Je to taková krásná historická věc. Letoun se jmenuje Stinson V-77, původně AT-19. A je to cvičné letadlo z druhé světové války. Má na sebe nalítáno 700 hodin vojenských na ostrově Trinidad v pozorovací letce. I po letech je stále ve výborném stavu. To ale vyžaduje obrovskou péči. Bude mu brzo 80 a jako každý 80-letý člověk už mu začínají vrzat kolena a tak, takže tady je na tom pořád co dělat. Na závěr připomínky slavného dne mohli diváci zhlédnout ukázku letecké akrobacie. Městský obvod Plzeň 1 začíná po nouzovém stavu rozjíždět aktivity pro své seniory. Od června zahájí nový kurz projektu Jedeme dál. Tentokrát už přímo pod hlavičkou obvodu. Zájemci budou chodit s lektorem ve skupinách podle výkonnosti po vytyčených trasách v okolí Baleveckých rybníků přibližně dvakrát týdně. A zájemci o kurzy Jedeme dál se mohou přihlásit na úřadě městského obvodu Plzeň 1 Aleje Svobody 60, jsou na vrátnici k vyzvednutí přihlášky, nebo samozřejmě na telefonech, nebo mailem. Po případě 1. června od 14 hodin bude v sále Sokolovny Bolevec schůzka, kde se také mohou seniori zapojit do tohoto projektu. Takže pojďte s námi chodit. Dva dny pátrali pracovníci správy železnic po tom, proč nefungují signalizace na dvou železničních přejezdech u Chodské Lhoty. Jak se nakonec ukázalo, na vině byl bagristou překopnutý kabel. 36-letý bagrista neoprávněně na louce poblíž Gdyně prováděl výkop, při kterém došlo k poškození elektrického kabelu. Při výslechu na policii se přiznal. Pachateli ve zkráceném řízení hrozí trest odnětí svobody až na jeden rok nebo zákaz činnosti. Ve velmi špatném stavu je tramvajová trať ve Skvrňanské ulici v Plzni. Už několik měsíců tu vozy městské hromadné dopravy musí jezdit sníženou rychlostí, protože koleje na několika místech vypadávají z pražců. K očekávané a potřebné rekonstrukci by mělo dojít přes letní prázdniny. Ve stejné době město počítá také s rekonstrukcí Solní ulice. Od zvonu budou jezdit autobusy až na Skvrňany. A teď by měli zpozornit všichni cyklisté. Krádeže kol teď totiž zaměstnávají plzeňské policisty. V posledních dnech řešili už 4 případy. 3 z nich se staly na Borech, 1 na Slovanech. Zloději od krádeže neodradilo ani to, že některá tato kola byla zajištěna zámkem. Celková škoda přesáhla částku 50 000 korun.
Radost, smích a dovádění, tak vypadají školky na prvním obvodě od pondělí, kdy se po dvouměsíční pauze zase otevřely. To jsem takhle tosit i. Už se koupíš nové aby. Běžně se nám děti schází až tak na 7 hodinu a to pondělí přišlo velké množství dětí hned 6 hodin, protože se nemohli dospat, jak se těšili. Máme 186 dětí a zhruba teď chodí kolem 40%. Děláme, hrajeme si, papáme svačinku a ještě papáme obídek. Já jsem se těšila strašně moc do školky. Na paní učitelku a na kamarády. Jitka a Květka. A ještě jsem se těšila na kamarády a na školku. Já jsem se nejvíc těšil, že si budeme moc hrát venku. Od pondělí 25. května jsme otevřeli všech 8 mateřských školek, ke kterým plníme funkci zřizovatele. A mateřské školky jsou otevřeny od 6 do 16 hodin. A vyšli jsme tak vstříc rodičům, kteří se potřebují vrátit do zaměstnání. A já jsem moc ráda, že jsme to takto udělali. Je vidět, že ta funkce výchovně vzdělávací, kterou plní mateřská školka, je strašně, strašně důležitá. 78. mateřská škola byla jednou ze školek v Plzni, které nebyly během nouzového stavu zavřené. Byly tady děti zdravotníků, byly tady děti policistů, vojáků, sociálních pracovnic. Takže jsme měli možná výhodu v tom, že jsme se postupně připravovali na znovu otevření naší mateřské školy a jsme šťastní, když se podíváte tady kolem nás, jsou všechny děti šťastné, i paní učitelky, všichni zaměstnanci. Vedení prvního obvodu chce pomáhat rodičům, kteří se vrátili do zaměstnání i během letních prázdnin. Oproti předcházejícím rokům budou školky zavřené pouze 2 týdny. Upravili jsme také prázdninový provoz mateřských školek, takže mateřské školky budou otevřeny do konce července. Potom 14 dní budou zavřené a znova se otevírají 17. srpna. Jak se zdá, pandemie koronaviru se už uklidnila. V Plzeňském kraji od pondělí přibyl jen jeden případ pozitivně testovaného člověka. Od začátku pandemie bylo v kraji 657 nemocných s COVID-19. 16 lidí na koronavirus zemřelo. Okresní soud Plzeň město začal projednávat případ Ivy Vastlové, která podle obžaloby provozovala množírny psů v Sedlci a v Plzni. Přes 100 nemocných, zubožených a podvyživených zvířat našli policisté v létě 2018. Zatýrání zvířat a nepovolené podnikání hrozí ženě až 5 let vězení. Celkem 7 kin se v Karlovarském kraji zapojí do promítání snímků, které nabídne letošní náhradní program zrušeného mezinárodního filmového festivalu. Diváci v době od 3. do 11. července uvidí 16 snímků. Přímo v Karlových Varech najdou lidé festivalové snímky hned na 2 místech. Půjde o kino Čas a hotel Termál, který každoročně tvoří zázemí filmové přehlídky. Promítat se bude jak ve velkém, tak v malém sálu hotelu. Strážníci z centra města a Skvrňan dostali od obvodu nová elektrokola a zdravotnický resuscitační batoh. Díky novým kolům se strážníkům zvětší akční rádius, mohou se rychle dostat do vzdálenějších míst a také tam, kam se s vozidlem dostanou jen stěží.